No ty vole, já tady usnu! Já tady normálně usnu, než ho tam dá ten zásobník! Kluku, prosím tě, ruka, kterou se natahuje zbraň, není ta, kterou se má střílet do prdele! Raději bych porušil autorský práva, než abych si tam dal nějakou pojebanou songu, která je nějaký zajeban krém na držku, kterou dávali televizi, já nevím na co to je Nivea, nebo co to je za mrtku. A oni si to dají do recenze? No to snad není pravda, tohle. Dobrý den, vítáme vás u další recenze. Vítáme? To jako vy dva? Ošklivý čínský Justin Bieber a Božek stavitel? Dneska se podíváme na úplně novou modulární pušku G36C z dílny ASG. Tak jsem trochu nepochopil, pane Bořek, mluvíte o nějakém stavebnictví nebo o zbraních, kurva? Ty vole, ty máš křeč? Nebo jsi se ráno jenom nebyl vysrat? Nebo co, kurva, ale tohle, co to je za postoj? Počkej moment, ty si to vážně střílíš? A nezapomněl si kluku na něco? Co třeba na brýle? Ty vole, rodiče z tebe doma musí být fakt radost. Prosím tě, tu zbraň nech už bejt. Ta už si toho vytrpěla, úplně to slyším, tyjo, ten zvuk, to je strašný. Ono se furt natáčí? Co to vidím? Co to vidím? Proč do prdele sundáváš tu ruku z té ručky, když máš přepínání střelby i z druhé strany a dá se to ovládat palcem? Co to je za kokotinu tohle? Já vím, že si hrál Battlefield 3, možná i 4, i tam to možná je. AEK 971, ano, přesně ten styl přebíjení tam byl. A strašně se mi to líbilo, ale to není AEK 971. A prosím tě, když to neumíš, tak to do videa nedávej. Prosím. No čo to? Čo to? Ty jsi to zapomněl natáhnout! Ono to je sice elektrické, ale zapomněl jsi to natáhnout! To je blbý! Už zase! Jsi úplně drblý na palici, nebo co? Ano, je sice fajn, že si nesundal prst ze spouště, ale jak ti říkám, to přepínání střelby je na druhé straně, ty koko! Pane perfekcionalista, zapomněl jste docvaknout pažbu. A jak pak to držíme tu zbraň? Zásobník jak při masturbaci. Brýle pořád na hlavě nejsou. No, to může skončit blbě, blbečku. Potra. Teď si pojďme něco k aplikacím pro G36C od ASG. Aplikacím? No, doufám, že je najdu na Google Play, protože na ostatních aplikacích nerad hledám a na iPhoneu tak nějak nemůžu, protože nemám iPhone. A tam je všechno placen, takže promiň, ale žádné aplikace bych jako nerad na iPhone. Jo? Začneme hezky odpředu a dostaneme se samovolně až k samotné pažbě. Takže, co si dát místo toho univerzálního G36?
Mazoflash High-Crew. Takže 14 mm levotočivý, jakýkoliv krásný tlumič. A hnusný by tam nešel? Rozptylovač. Cože jsi to řekl? Rozptylovač? A k čemu je to dobrý? Já bych řekl jako, že spíš než klady to přinese zápory. Rozptylovač, vole. Hvězdicový, třeba jako mají M4 a M16. Dále, máte tady 4 díry na každé straně pro montáž a jestliž, kdybyste si chtěli namontovat třeba svítilnu, v případě laser. Pozor, ty lasery jsou v české omezeně zakázané a na civilních zbraních je to velmi, ale velmi drsně trestáno. Prosím tě, nehraj si na člověka se zodpovědností, když se ani neumíš nasadit brýle. Takže, potom tady dále máme dolní arjeslištu, kterou kdybyste si prodloužili, můžete si tam nainstalovat jakýkoliv typ granátometu, třeba granátomet 120, nebo třeba už klasický zaoblený foregrip od Magpoolu, klasický foregrip, který Kurva, ty potrat, ty jsi zaoblený, tvůj mozek je zaoblený. Vyrábí každá firma, anebo Swiss Arms foregrip se svítilnou. Dále, máte tady horní arjeslištu, velmi velikou. Tak mi teda vysvětlit, co si mám představit pod pojmem veliká. Já fakt nevím. Na kterou si můžete namontovat víceméně jakýkoliv možnosti optiky, to znamená ACOG, A-point, halogenové koliminátory. Cípám! Ale vážně, prostě si můžete hodit na G36 halogenový koliminátor. Halogenový. Vůbec nechápu, co to je, ale asi to bude nějaká novinka na trhu, evidentně strašně drahá. IOTeky. Puškohledy. Ale moment, to se mi nezdá. Puškohled by se měl dávat asi na pušku, na ostřelovací pušku, ne na útočnou pušku, ty kokot. Který samozřejmě na tuhle zbraní budou velmi efektivní ve dobrých rukou. Ano, to si řekl moc krásně. Dobrých rukou. Přesně tak, ale ne v těch tvých, ty kokot. Protože zbraň má opravdu veliký dostřel. A to jaký? No, ale k tomu se ještě dostaneme. Jak jako dostaneme? Já to chci vědět hned, jaký má dostřel. A kolik má dostřel, ne? Dále. Tuto pažbičku bohužel nějakým způsobem upgradeovat nelze. Je přesně vyrobená pro typ G36 od ASG. Takže s tím se ho budete muset smířit. S tou tvojí držkou se nemůžu smířit. Ani tvoje máma se s ní nemohla smířit, ty kokot. Ale samotná pažbička je velmi pohodlná a myslím si, že není třeba ji změnit. Dále. Zásobníková šachta. Je opravdu hodně typů zásobníků, do které to zbraně to narvete, ale pozor, stalo se to i nám. Najdou se takové typy, které budete muset nebezpečně upravovat. Ty vole, celá ta recenze je nebezpečná, ty debile. Přidělávat tam různé zobáčky. Co? Jaké zobáčky, ty kretény? Upilovávat to. To jsem se doufám jenom přeslechl. To jsem neslyšel tohle. Ty potrat. Abyste opravdu ta zbraň držela a fungovala jak má, takže na to bacha a kupujte doopravdy jen značkové zásobníky přímo dělané pro tuto zbraň, pro optimální chod. To zní jak lekce z biologie, ty kripla. Dále máte klasickou samozřejmě sklopnou pažbu pro G36. Tu není proč měnit, je pohodlná, má vidíte gumovou podpěrku, střílí se z ní velmi dobře a tím, že je lámací, Ty vole, tebe za chvilku zlomím, ty debile. má velkou mobilitu na celém hřišti. Dále si povíme něco vnitřnímu unboxingu. Jak víte, baterie se ukrývá po vytlačení tohoto čepu, sejmete. Tebe za chvilku sejmu, kuku. A nebo tě sejme někdo jiný. Ty kriple jeden, potraten. Baterie zde. Dále motorek je základní, které této zbraň dostanete. Pružina klasická M105. Bullshit. Má to veliký dostřel, je to motorek na takovou střední až krátkou vzdálenost. Občas máme problém s touto zbraní v chladu a podobně, že nestřílí moc optimálně. Takže pozor na to. Ty vole, taky dej třeba napít horkýho čaje, bude jí třeba trochu líp, vole. Snažte se střílet opravdu ve vhodných podmínkách. To je asi vše k aplikacím pro G36. Ne, počkej, ale co ten Google Play, vole?
Co ten Google Play? Kde to je? Já to chci! Já to sakra chci do prdele! Kurva! Dobře lidi, myslím si, že ten člověk je na tom v životě doopravdy špatně. Musí být asi nadopovaný nějakýma drogama, protože tohle to prostě není možné, aby se objevilo na internetu. Tohle to vlastně prostě nemůže vůbec vzniknout. Koukněte se na něj. Na chudáka. On za to prostě nemůže. Zatím se mějte.